V letošním roce si připomínáme klíčovou událost našich dějin, vojenský útok proti Reinhardu Heydrichovi, a my jsme teď v Národním muzeu v Praze uprostřed výstavy, která se jmenuje Nikdy se nevzdáme. Události roku 1942 patří k vůbec nejvýznamnějším momentům našich soudobých dějin a my jsme považovali za naprosto zásadní je právě zde v Národním muzeu připomenout. Jsme Češi, nikdy se nevzdáme. To byla poslední slova hrdinných parašutistů v kryptě v kostele svatého Cyrila a Metoděje. Záběry z kostela, ale nejenom ty, můžete najít v Národním muzeu zde až do konce roku. Tuto výstavu společně pořádá Ministerstvo kultury, Ministerstvo obrany a instituce, které s panem ministrem zastupujeme, tedy Národní muzeum a Vojenský historický ústav. Vojenský historický ústav nám ostatně zapůjčil exponáty, které s panem ministrem umístíme do vitríny.